Dešmeríka a dneska tady budeme mít takovou věc a mám tady dva, dá se říct hosty a jeden je Leo a Jiřka. A asi bychom se měli přesunout do supermarketu, kde si koupíme potřebné věci. Takže 3, 2, 1. Tak a jdeme nakupovat. To musíme vzít. Další. Takže, co si vemem? Dobře, možná jdem tak. Co vezmeme? Já chci Sprite. Já jsem Sprite. Jezero? Já jsem Mirku nebo Petru. To je pěkný. Jo, dáme si obě kolem, nebo ne? Dáme si Lenku, nebo koho si dáme? Já si dám Lenku, Petru. Tak já si dám Pepsi, ať vám kouknu. Dominika, to je moje ex. Cože? Jsem Barbora. Barboru. Tady je ještě Denisa, to nemám rád. Denisa, tak jsi Barboru? Iveta určitě, ne, já si dám Royal. Já jsem v domku, Dominku. Já si dám Ivetu. Ne, to bez čísla. Dominika teda, sorry, já nemám vůbec číslo. Já mám si Royal teda. Já si dám Ivetu. Iveta. A asi se budeme moct vrátit zpátky. Tak máme své věci a teď můžeme jít domů. Tak a můžeme jít pracovat. Takže, já jsem si nejdřív vzal ty 3 nudle, protože co bych jiného si měl brát, jinak je tam hrozný bordel, to neřešte, ale tak to nevadí. Napustil jsem si konvičku, jinak můžete zanechat zatím odběr a like pro tady tohle video, protože to docela dalo práci a jinak stříhám to až po měsíci, jo, takže pšt. A no, hopsám, protože mám hlad, no. Každý má hlad a já mám hlad fakt velký. A teď to tady zase na chvilku nechám na Eriksovi, ať vám mě... Ups. Já mám fakt hlad, že mi na tom videu tak hrebe. Ach jo, co jsem to zase padl. Já si neumím ani utřít ruce. Ach jo, proč tohle to točí? Dobře, to není dobrý. Můžeme odpočítat už teďka. Víte, jak se dělá správně jídlo? Krok 1, mít uklizeno. Správně jídlo, správně uklizeno. A co tahle polívka, ta nebude zalita? Mám vyšla voda. Ne, vyšla voda. Děláme timelapse, ne? Teď si děláme minutu, tak tady k tomu přidáme 2 minuty. Ty jsi trdlový, Dixi, co? A teď, protože tady nechcete být dalších 20 minut, tak dáme timelapse, na který Jidik se fakt hodně těší.
Může vejít, já mám tohle tu. Máš tam. Haha, já jsem si neotevíral, když tak, to už bylo. Dětičky, můžete mi něco říct? Je to tak. Já ji mám asi jediný v pohodě. Tak já je poskytla dětičky. Já to bych nepřestačila a potom dělám zase. Zamíchám. Dobrý, no. Jako vážně? Dáme si tam trošku ty lidi. To jsou zlomený. Já se budu za celý video. To je silná. Byla to vím, ale hlavně dejte aspoň ty stopy, co vám snesli jiný. Možná. To je prokletý to vyšlo. Už normálně? Udělaj. Japončí. Jsi Japon? No, to je jak? Všechno, co děláš ty, tak v Japonsku dělají. A v Japonsku si dávají všechno se sladkou. Já myslím, že si to tam dáš. Je to suchý, ne? Si říkám. To za mě to suchý není sladký, ale si říkám, že to je suchý. Jo, pojď tam, Mačko. Pojď, dělej. Dělej. Takový někde jsem čekal na nás. Vůbec to nejde otevřít. Nějak, to byl nějak alkohol. Co s tím děláš? Já to dám pití. No, nádhera. Já jsem úplně zapomněla pít. Jo, nikdo to nekáže. A teďka pojďte si poslechnout ten nádherný zvuk. Uděláš mi to, prosím? Její dikci? Ty. Teď je ještě problém. Víš. Jste bezblázni. Máš to jedno. Vypiju to za tebe. Mě zajímá potom, jestli to slovo. You boy! Big mother. Sigma. Jak držíš tu ruky? Takhle? Tak Tak vlastně. Takhle se drží ruky normálně. Takhle? Souboj v rukách. Domča vždycky chutná dobře. Cloud Hatcher vždycky chutná dobře. Iva tady vždycky chutná dobře. Ale on vždycky chutná odporně. Já ho říkám to jsem menší jak její dipska. Já si tam dávám takovou omáčku. Vůbec není vidět, ale... Vůbec není pálivá.
Je trošičku, no, ale tak každý chlap musí. Já jsem si dal taky. Každá hodka. Jo, ty dali jedno. Ne, já jsem si dal, a dal jsem si tam taky tutlou. A palí? Vůbec. Trošku. Vůbec. To by to padlo úplně všude. Úplně. Ale jako úplně, že všude to padlo. Vůbec se sejtě tu pádou. Já miluju tady ty asijský jídla. Úplně. Já miluju celý Napište do komentářů, jestli máte radši českou kuchyni nebo asijskou. Za mě je to teda asijská, protože bych tady to asi nejedl. Bych si tady dala asi svíčkovou nebo nějaký jídla. Jste neviděli? Já teď zamažu jedličku, protože má celou pusu špinavou. Zamažu ji možná do konce videa. I taky nechám furt zamazanou. Zase něco slyším. Oni to nevidějí, ty jsi zamazaná. Já už jsem rozmazaná. Já ale tak jo, na 3 sekundy tě rozmazat. Ne, nechci takhle. Ne, už si to zobrazit. Hodilo. Ne. To jsem byl já. Kolik si tam dáváte? Já si jí tam dám málo. Počkej, tak a neříká, že tady budeš držet cílovku nohama. Nic. Ještě jednou se řeknu třeba krom tady toho, a můžeš si to samozřejmě dát to krom jídla a vůle, teda toho svýho, čím to děláš, když se něčeho dotkneš, tak ti slibuju, ani toho se nesmí dotknout, ale jenom takhle a toho jídla samozřejmě. A jestli se něco dotkneš, tak tě rozmažu. To týká se stolu zamrazit, ne, rozmazat. Rozmrazit. Smile. Mám to hodně. Emma. Oh, ne. Emma. Hey, Jiminy. Emma. Hey, Jiminy. Okay, Google. Odmítnout M. Ten Jiminy je takový jiný. Kdo jiný? Jiminy, ne, umělá inteligence, která mi spravuje telefon. Je to dobré. Ne, já jsem ji rozmrazil. Každý lustr rovná se zmražení. Můj lusk. Doděláš to tam, že jo? Mluvíš jako na mě? Tady na mě? Jako abych to já tam dodělal? To jako mluvíš na mě, jo? Nebo já se s ním mám zase dávat práci a dělat to 4 hodiny? Ale jenom pro tebe, jo? Jenom pro tebe. Jenom protože tě mám rád. Je ti to jasný? No. A ti to radši udělám. Můžeme konečně říkat vtipy? Vtipy? Vtipy neznám. Vtipy nevím, co to znamená. Protože je to tady jako směšný, jako. Tady koho by to jako bavilo, tohle video. Já se pochválím. Má někde. Já jsem tady na Hero, nějaké se na Behind the Scenes. Já už nemůžu. Teda žádný Hero máme, ale to budeme. Celý nudle, já jsem si jedla ještě jeden nudle kávu. Já jsem si obědl.
jsem jedla ještě obě. Velká síla v dobré míře. Sparta. Je to pravda. Velká síla v dobré míře. Sparta, pojďte. Sparta. Skibidi Sigma Boy. Tak to si budu kapat. No tak je takové. Řekneme si jedině Sparta. Tak lidi, my tam sice ještě něco máme, ale bohužel... Já to hodnotím toto jídlo 9,5 z 10. Já 8 z 10, protože já to mám i lepší jídlo. Já 5 A protože nemáme neomezený čas, tak já se tady s vámi loučím. Tady je Jedixka, kterou teď konečně rozmrazím. A je to. A tady Leo, jasně. A jo, dobře. A to bude konec. Čauky! Wow.